Vítejte na stránkách Celebrity Hollywood Classic. Váš kanál s úžasnými proměnami tehdy i teď. Dnes se s Munstery vydáme na nostalgickou cestu zpět do roku 1964. Oblíbeného sitcomu, který vdechl život strašidelné a zároveň veselé rodině Munster. I o několik desetiletí později zůstávají tito ikoničtí herci součástí hollywoodské historie. Ale jak se v průběhu let změnili? Přidejte se k nám a odhalte jejich skutečná jména, věk a jak vypadají nyní v roce 2025. Herman Munster je milý a potrhlý patriarcha rodiny Munsterů v klasickém televizním sitcomu Munsterovi z roku 1964. Navzdory svému frankensteinovskému vzhledu je Herman dobrosrdečný, dětský a plný dobromyslného humoru. Pracuje v pohřebním ústavu a kvůli své obrovské síle a nevinným nepochopením okolního světa se často ocitá v komických situacích. Jeho hluboký smích a charakteristické chytlavé fráze z něj udělali oblíbenou postavu. Hermana hrál herec Fred Gwynne, kterému bylo 38 let, když se Munsters poprvé vysílal. Jeho impozantní výška a výrazná tvář vdechly postavě život. Fred Gwynne se narodil 10. července 1926 a dožil by se 99 let, ale bohužel 2. července 1993 zemřel ve věku 66 let. Kromě Munsterů měla Gwynne rozmanitou kariéru ve filmu, televizi a literatuře. Je také připomínán pro roli důstojníka Francise Muldoona ve filmu Auto 54, Kde jsi? A soudce Chamberlaina Hollera ve filmu Můj bratranec Vinny z roku 1992, což ho znovu představilo nové generaci fanoušků. Kromě herectví byla Gwynne talentovanou umělkyní a autorkou, která napsala a ilustrovala několik dětských knih. Byl známý svým hlubokým, zvučným hlasem, což ho také vedlo k práci v dabingu. Přestože byl Gwynne obsazen do role kvůli seriálu The Munsters, zanechal trvalý dojem v televizi a filmu a jeho výkony si diváci dodnes váží. Dědeček Munster, známý také jako hrabě Sam Dracula, je jednou z nejoblíbenějších postav klasického televizního sitcomu Munsterovi z roku 1964. Je to staletý upír, otec Lily Munsterové, který si rád hraje ve své laboratoři ve sklepě a často provádí divoké experimenty, které vedou k legračním následkům. Navzdory své zlomyslné povaze a sarkastickému humoru je dědeček hluboce oddaný své rodině. Jeho interakce s Hermanem Munsterem, plné hravých urážek a komického načasování, se staly vrcholem pořadu. Postavu stvárnil herec Al Lewis, kterému bylo 41 let, když se Munsters poprvé vysílali. Al Lewis, kdyby se narodil 30. dubna 1923, měl by být 102 let, ale zemřel 3. února 2006 ve věku 82 let. Kromě Munsterů měl Lewis dlouhou kariéru v televizi a filmu a objevil se v seriálech jako Car 54, Where Are You, kde hrál policistu Lea Schnauzera. Známý pro svůj osobitý hlas a bystrý vtip, pracoval také jako politický aktivista. V roce 1998 dokonce kandidoval na guvernéra státu New York. Později v životě se stal majitelem restaurace a otevřel v New Yorku restauraci Grand Pass, která se stala oblíbeným místem fanoušků. Lewis zůstal oblíbenou postavou popkultury a často se objevoval na kongresech a v rozhovorech, kde s láskou vzpomínal na své působení v seriálu The Munsters. Jeho odkaz komediálního herce a otevřené osobnosti
je i nadále oslavován fanoušky klasické televize. Eddie Munster je mladý vlkodlak, syn Hermana a Lily Munsterových v klasickém televizním sitcomu Munsterovi z roku 1964. Eddie, zlomyslný, ale milý chlapec, je líčen jako obyčejný americký kluk, až na své tesáky, špičaté uši a vlčí sklony. Vzhlíží ke svému otci Hermanovi a často ho vidí v malé školní uniformě s pláštěnkou. Jeho postava dodává seriálu na kouzlu a mísí hororový humor s dojemnou rodinnou dynamikou. Eddieho stvárnil Butch Patrick, kterému bylo pouhých 11 let, když se Munsterovi poprvé vysílali. Jeho výkon udělal z Eddieho ikonickou postavu v historii televize. Butch Patrick se narodil 2. srpna 1953 a je mu 71 let. Měl dlouhou kariéru v televizi, začínal jako dětský herec a v pozdějších letech se ujal různých rolí. Kromě seriálu The Munsters se objevil v televizních seriálech jako My Three Sons, Lidsville a The Monkees. I když se po filmu Munsters potýkal s obsazováním typů, přijal svůj status kultovní ikony a často se objevoval na kongresech a akcích pro fanoušky. Věnoval se také hudbě a krátce působil jako frontman rockové kapely. Později v životě se Patrick zapojil do zvyšování povědomí o duševním zdraví a zneužívání návykových látek, přičemž čerpal ze svých osobních zkušeností. Jeho trvalé spojení s Munsters a oddanost jeho odkazu z něj udělali váženou postavu ve fanouškovství klasické televize. Marilyn Munster je milá a dobrosrdečná neteř rodiny Munsterů v klasickém televizním sitcomu Munsterovi z roku 1964. Na rozdíl od svých obludných příbuzných se Marilyn jeví jako zcela lidská bytost, což z ní ironicky dělá v očích rodiny podivínu. Navzdory tomu ji její rodina hluboce miluje, i když ji často litují pro její nešťastný vzhled. Marilyn původně hrála Beverly Owen v prvních 13 epizodách, než se po zbytek seriálu ujal role Pat Priest. Pat Priest bylo 28 let, když v roce 1964 začala stvárňovat Marilyn. Její výkon pomohl upevnit Marilyn jako okouzlující a zdravý kontrast seriálu k jejím strašidelným příbuzným. Pat Priest se narodil 15. srpna 1936 a je mu 88 let. Než se připojila k Munsters, objevila se v televizních seriálech jako Perry Mason a Poručík. Její role Marilyn Munster zůstává její nejslavnější, ale i po skončení seriálu pokračovala v hraní ve filmech jako Neuvěřitelná dvouhlavá transplantace z roku 1971 a hostovala v různých televizních programech. Nakonec se od Hollywoodu odklonila a zaměřila se na svůj osobní život. Později se začala věnovat realitám. Ačkoliv se po seriálu Munsters herectví příliš nevěnovala, zůstala oblíbenou postavou v klasickém televizním fandomu, často se účastnila kongresů a setkávala se s oddanými fanoušky seriálu. Její stvárnění Marilyn Munster zůstává ikonickou součástí televizní historie a přispívá k trvalé popularitě seriálu. Marilyn Munster je laskavá a okouzlující neteř rodiny Munsterů v klasickém televizním sitcomu Munsterovi z roku 1964. Na rozdíl od svých monstrózních příbuzných se Marilyn jeví jako zcela lidská bytost. Ale ironicky ji její rodina považuje za nešťastnou kvůli její konvenční kráse. Navzdory tomu je hluboce milována a podporuje svou rodinou, která se snaží posílit její sebevědomí. Marilyn původně v prvních 13 epizodách stvárnila Beverly Owen, než roli převzal Pat Priest. Beverly Owen bylo 27 let, když měla premiéru Munsters.
Její vystoupení před odchodem z představení potvrdilo Marilynu jemnou a zdravou přítomnost. Beverly Owen se narodila 13. května 1937 a bylo by jí 88 let, ale bohužel zemřela 21. února 2019 ve věku 81 let. Před rolí v seriálu Monsters měla slibnou televizní kariéru a objevila se v seriálech jako Wagon Train on The Doctors. Nicméně seriál Monsters opustila brzy v jeho běhu, aby se vdala a odstoupila z Hollywoodu. Ačkoliv její působení jako Marilyn Monster bylo krátké, stále si na ní lidé s láskou vzpomínají proto, že do role vnesla teplo a kouzlo. Později v životě se zaměřila spíše na svou rodinu a osobní zájmy, než na zábavní průmysl. Přestože v seriálu Monsters hrála krátce, zanechala trvalý dojem a její stvárnění Marilyn přispělo k jeho trvalé popularitě. Fanoušci si i nadále váží jejího přínosu k historii televize. Clyde Thornton je vedlejší postava v klasickém televizním sitcomu Monsters z roku 1964. Jeví se jako obchodník a známý Hermana Monstera, často zapojený do humorných a někdy frustrujících situací kvůli Hermanově dobře míněné, ale nemotorné povaze. Ačkoliv není Clyde Thornton hlavní součástí seriálu, přispívá ke komediální dynamice seriálu, zejména v epizodách, kde Monsterovi interagují s normálním světem. Postavu stvárnil herec Chad Stratton, kterému bylo v době vysílání seriálu Monsters 49 let. Jeho role přispěla k zábavné směsici strašidelného a lehkého humoru v seriálu. Chad Stratton se narodil 31. července 1910, bylo by mu 115 let, ale zemřel 18. července 1970 ve věku 59 let. Stratton měl dlouhou kariéru v televizi, filmu i divadle a objevil se v populárních televizních pořadech, jako je The Twilight Zone a The Andy Griffith Show. Byl také známý svou prací v hudebním divadle, kde účinkoval v broadwayských produkcích, jako například Pal Joey. Jeho všestrannost jako herce mu umožnila stvárnit řadu komediálních i dramatických rolí. Ačkoliv nebyl známým jménem, byl spolehlivým hercem, jehož výkony zanechaly trvalý dojem. Jeho příspěvky ke klasické televizi, včetně seriálu Monsters, si i nadále váží fanoušci zábavy poloviny 20. století. Jack je vedlejší postava v klasickém televizním sitcomu Monsters z roku 1964, která se objevuje v jedné z mnoha humorných interakcí mezi Monsters a okolním světem. I když není ústřední postavou seriálu, Jack hraje roli v zdůraznění kontrastu mezi strašidelnou, ale zdravou povahou monsterů a obyčejnými lidmi, se kterými se setkávají. Jeho reakce na neobvyklé chování rodiny dodávají seriálu na komediálním kouzlu. Postavu stvárnil Edward Mallory, kterému bylo v té době 34 let. Ačkoliv jeho role v seriálu Monsters byla krátká, byla součástí jeho herecké kariéry. Edward Mallory se narodil 14. června 1930 a bylo by mu 95 let, ale zemřel 4. dubna 2007 ve věku 76 let. Nejvíce se proslavil svou dlouholetou rolí doktora Billa Hortona v telenovele Dny našich životů, kterou hrál více než 10 let. Jeho kariéra zahrnovala hostování v mnoha klasických televizních pořadech, jako například Perry Mason, Gunsmoke a The Big Valley. Později v životě se Mallory věnovala režii a pedagogické činnosti, kde mentorovala mladé herce. Jeho příspěvky k denní televizi, zejména jeho role v pořadu Days of Our Lives, upevnily jeho odkaz v zábavním průmyslu.
Jeho práci si i nadále cení fanoušci klasických telenovel a televizní historie. Doktor Linebuck je vedlejší, ale nezapomenutelná postava v klasickém televizním sitcomu Munsters z roku 1964. Jako lékař se setkává s rodinou Munsterů v jednom z jejich humorných setkání s normálním světem. Jeho zmatek nad podivným chováním a jedinečnou biologií Munsterů dodávají seriálu komediální dynamiku. Ačkoliv se nejedná o opakující se postavu, doktor Linebuck přispívá k kouzlu seriálu tím, že zdůrazňuje jeho pokračující vtip o tom, jak si outsideri nepochopili Munstery. Stvárnil ho Harvey Korman, kterému bylo v té době 37 let. Harvey Korman se narodil 15. února 1927 a bylo by mu 98 let, ale zemřel 29. května 2008 ve věku 81 let. Korman měl legendární kariéru v komedii. Nejvíce známý pro svou práci v The Carol Burnett Show, kde si díky svému bezchybnému načasování a veselým skečům získal oblibu fanoušků. Objevil se také v několika filmech Mela Brookse, včetně filmu Planoucí sedla z roku 1974, kde hrál padoucha Hedleyho Lamara. Jeho práce v televizi mu vynesla několik cen Emmy, což upevnilo jeho status komediální ikony. Později ve své kariéře daboval postavy v animovaných seriálech a nadále hostoval v sitcomech. Kormanovy příspěvky k televizi a filmu jsou stále široce oslavovány a jeho odkaz mistra komedie baví diváky dodnes. Lily Munster je elegantní a milující matriarchou rodiny Munsterů ve filmu Munsterovi z roku 1964. Je oddanou manželkou Hermana Munstera a starostlivou matkou Eddieho, vždy si zachovává ladné a klidné chování navzdory tajemnému vzhledu rodiny. Lily, oblečená ve splývavých gotických šatech, je upírkou s vřelým srdcem, která vyvažuje rodinné kousky moudrostí a šarmem. Její postava dodala seriálu jedinečnou směs strašidelnosti a mateřského tepla. Lily Munster stvárnila Yvonne DiCarlo, oslavovaná herečka. DiCarlo bylo 42 let, když se ujala ikonické role. Yvonne DiCarlo, narozená 1. září 1922, by se dožila 103 let, ale zemřela 8. Ledna 2007, ve věku 84 let. DiCarlo byla hollywoodskou hvězdou dlouho před Munstery a proslavila se ve 40 a 50 letech 20 století ve filmech jako Salome z roku 1945, kde tančila, a Desatero přikázání z roku 1956, kde hrála Seforu, manželku Mojžíše. Navzdory své rozsáhlé filmové kariéře se proslavila především díky filmu Munsters, který ji představil nové generaci fanoušků. Později v životě se objevila v televizních rolích a divadelních produkcích, včetně Follies on Broadway. DiCarlová všestrannost, krása a talent z ní upevnili roli trvalé postavy v historii zábavního průmyslu. Dr. Edward Dudley je vedlejší postava v klasickém televizním sitcomu Munsters z roku 1964. Jako lékař se ocitá v zábavné situaci s léčbou rodiny Munsterů, jejichž nadpřirozené vlastnosti často vedou ke komickým nedorozuměním. Stejně jako mnoho outsiderů v seriálu reaguje Dr. Dudley na jejich podivné, ale nevinné chování zmateně a nevěřícně. Jeho postava dodává seriálu na humoru tím, že zdůrazňuje kontrast mezi Munstery a zbytkem světa. Doktora Dudleyho stvárnil Paul Linde, kterému bylo v té době 38 let. Paul Linde
narozený 13. června 1926, by měl být starý 99 let, ale zemřel 10. ledna 1982 ve věku 55 let. Linde byl známý komik a herec, proslulý svým vtipným humorem a osobitým hlasem. Získal si široké uznání jako ústřední postava hollywoodských náměstí, kde si díky svým ostrým vtipům získal oblibu fanoušků. Kromě seriálu Monsters měl opakující se role v seriálech jako Bewitched, kde hrál strýčka Artura, a daboval postavy v animovaných seriálech jako Charlotte's Web 1973 a The Perils of Penelope Pitstop. Měl také úspěšnou divadelní kariéru a účinkoval v broadwayských produkcích jako Bye Bye Birdie. Jeho jedinečný komediální styl a okázalá osobnost z něj udělali milovaného baviče a jeho přínos televizi a komedii je oslavován dodnes. Warren Bloom je vedlejší postava v seriálu Monsters z roku 1964, která se objevuje v jednom z mnoha humorných setkání mezi Monsters a okolním světem. Stejně jako mnoho vedlejších postav v seriálu pravděpodobně interaguje s monstery způsobem, který zdůrazňuje jejich nadpřirozené vrtochy a zároveň hraje na heterosexuálního muže k jejich bizarním, ale roztomilým kouskům. I když nejsou v seriálu hlavní postavou, postavy jako Warren Bloom pomáhají posílit kontrast mezi tajemným vzhledem monsterů a jejich skutečně dobrosrdečnou povahou. Roli stvárnil John Fiedler, kterému bylo v té době 39 let. John Fiedler se narodil 3. února 1925 a dožil by se 100 let, ale zemřel 25. června 2005 ve věku 80 let. Fiedler měl dlouhou a úspěšnou kariéru ve filmu, televizi a dabingu. Nejvíce se proslavil svým charakteristickým vysokým hlasem, který na více než 3 desetiletí propůjčoval postavě prasátka v Disneyho sérii Medvídek Pooh. Měl také významné role ve filmech 12 rozhněvaných mužů 1957, Podivný pár 1968 a v řadě televizních seriálů, včetně Zóny soumraku, The Twilight Zone, Star Treku a show Boba Newharta, The Bob Newhart Show. Fiedler byl vysoce respektovaný herec, jehož jedinečný hlas a nezapomenutelné výkony zanechali v Hollywoodu trvalý dojem. Jeho příspěvky ke klasické televizi a animaci si fanoušci po celém světě stále váží. Pan Gateman je opakující se postava v seriálu Monsters z roku 1964, kde slouží jako šéf Hermana Munstera v pohřebním ústavu Gatemana, Goodberryho a Gravese. Jakožto vedoucí pohřebního ústavu pan Gateman dokonale zapadá do makabrózního humoru seriálu. Často pronáší temně komické poznámky a zachovává si přísné, ale zároveň tajemné vystupování. Je jednou z mála postav v seriálu, kterou neobvyklý vzhled monstrů zdánlivě neovlivňuje, což z něj dělá jedinečnou součást jejich životů. Postavu stvárnil zkušený herec John Carradine, kterému bylo v té době 58 let. John Carradine se narodil 5. února 1906 a bylo by mu 119 let, ale zemřel 27. listopadu 1988 ve věku 82 let. Carradine měl legendární kariéru trvající přes 5 desetiletí a s více než 300 filmovými a televizními rolemi. Známý pro svůj hluboký hlas a vyzáblé rysy, se proslavil rolemi v klasických hororech jako Dům Frankensteina
1944 a Dům Drákuly 1945. Objevil se také v řadě westernů, pracoval po boku Johna Forda ve filmech jako Stagecoach 1939 a The Man Who Shoot Liberty Valance 1962. Jeho kariéra se rozšířila i do televize, kde hostoval v seriálech Twilight Zone a Gunsmoke. Jako patriarcha herecké dynastie Carradinů žije jeho odkaz dál skrze jeho syny Davida, Keitha a Roberta Carradina. Jeho příspěvky k hororu, westernům a klasické kinematografii jsou i nadále vysoce respektovány. Fanny Pike je vedlejší postava v seriálu Munsters z roku 1964, která se objevuje v jedné z mnoha humorných interakcí mezi Munstersovými a okolním světem. Stejně jako mnoho hostujících postav pravděpodobně reaguje zmateně nebo strachem na nadpřirozené, ale dobromyslné chování Munsterů. Její role dodává seriálu na komediálním kouzlu a zdůrazňuje kontrast mezi strašidelnou rodinou Munsterů a obyčejnou společností. Fanny Pike stvárnila Jane Withersová, bývalá dětská hvězda a úspěšná herečka. Withersové bylo v době svého vystoupení v seriálu The Munsters 38 let. Jane Withersová, narozená 12. dubna 1926, by se dožila 99 let, ale zemřela 7. srpna 2021 ve věku 95 let. Withers měla v Hollywoodu dlouhou a vynikající kariéru, kterou začala jako dětská herečka ve 30 letech 20. století. Proslavila se jako temperamentní a energická mladá hvězda ve filmech jako Bright Eyes z roku 1934, kde hrála po boku Shirley Temple. Později v životě se proslavila rolí instalatérky Josefíny v sérii populárních televizních reklam pro Comic Cleanser. Withers se také věnoval dabingu, zejména přispěl k Disneyho filmu Hrbáč u Matky Boží z roku 1996. Její kariéra zahrnovala rádio, film a televizi, což z ní udělalo oblíbenou postavu v historii Hollywoodu. Její odkaz talentované herečky a trvalé osobnosti zůstane s láskou vzpomínán fanoušky i profesionály z oboru. Marty je vedlejší postava v seriálu Munsters z roku 1964, která se objevuje v jednom z mnoha humorných střetnutí seriálu, kde outsideři reagují na podivnou, ale milou rodinu Munsterů. Stejně jako mnoho hostujících postav je i Marty pravděpodobně zmatený nebo překvapený morbidním, ale zdravým způsobem života Munsterových, což seriálu dodává na komediálním kouzlu. Jeho role, i když malá, přispívá k pokračujícímu tématu sitcomu, které staví Munstery do kontrastu s okolním světem. Martyho stvárnil Val Avery, plodný herec. Averymu bylo v době svého vystoupení v seriálu Munsters 40 let. Val Avery, narozený 14. července 1924, by se dožil 100 let, ale zemřel 12. prosince 2009 ve věku 85 let. Avery měl dlouhou a respektovanou kariéru, objevil se ve více než 100 filmech a mnoha televizních pořadech. Známý pro hraní drsňáků, kriminálníků a autorit, byl v Hollywoodu známou tváří. Mezi jeho významné filmové role patří 7 statečných 1960, Chladnokrevný Luke 1967 a Papillon 1973. V televizi hostoval v klasických seriálech jako The Twilight Zone, Columbo, Mission Impossible a Gunsmoke. Ačkoliv nikdy nebyl hlavním mužem,
Averyho silná přítomnost a všestrannost z něj udělali velmi vyhledávaného herce. Jeho příspěvky k filmu a televizi zůstávají důkazem jeho trvalého talentu a vlivu na filmový průmysl. Pan Bradley je vedlejší postava ve filmu Munsterovi z roku 1964, která se objevuje v jedné z mnoha komediálních situací, kdy Munsterovi interagují s okolním světem. Stejně jako ostatní hostující postavy je pravděpodobně zmatený tajemnou, ale dobromyslnou rodinou Munsterů. Jeho přítomnost umocňuje humor seriálu tím, že hraje roli nic netušícího outsidera, který se setkává s bizarní, ale milou domácností. Pana Bradleyho stvárnil Willis Buchy, ostřílený herec. Buchymu bylo v době jeho vystoupení v seriálu Monsters 57 let. Willis Buchy, narozený 24. května 1907, by se dožil 118 let, ale zemřel 26. srpna 1977 ve věku 70 let. Buchy měl plodnou kariéru ve filmu a televizi. Často hrál autoritativní osobnosti, jako jsou soudci, vojenští důstojníci a podnikatelé. Často spolupracoval s legendárním režisérem Johnem Fordem a objevil se ve filmech jako muž, který zastřelil Libertyho Valancea 1962 a Konští vojáci 1959. Jeho televizní kariéra zahrnovala role ve filmech Perry Mason, The Twilight Zone a Gunsmoke. Ačkoliv se Buchyho v hlavních rolích objevoval jen zřídka, jeho výrazná přítomnost z něj udělala známou tvář v klasickém Hollywoodu. Jeho příspěvky k filmu a televizi zůstávají trvalou součástí historie kinematografie. John Hoyt, narozený 5. října 1905, by se dožil 120 let, ale zemřel 15. září 1991 ve věku 85 let. Hoyt měl rozsáhlou kariéru ve filmu, televizi a divadle, kde často hrál přísné autority, profesory a padouchy. Objevil se v řadě klasických filmů, včetně Spartaka 1960, Dobyvatele 1956 a Útoku loutkového lidu 1958. V televizi měl role v seriálech Zóna soumraku, Star Trek, jako původní doktor z Enterprise v pilotní epizodě a Hogan's Heroes. Hoytova schopnost vnést vážnost do dramatických i komediálních rolí z něj udělala respektovaného a všestranného herce, který v Hollywoodu zanechal trvalé dědictví. Barney Walter je vedlejší postava ve filmu Munsterové z roku 1964, která se objevuje v jednom z mnoha komediálních scénářů, kde outsideři reagují na zvláštní, ale roztomilý životní styl Munsterů. Stejně jako mnoho hostujících postav, i Barney pravděpodobně hraje roli heterosexuálního muže, což zdůrazňuje humorný kontrast mezi Munstery a zbytkem světa. Jeho interakce s rodinou dodávají seriálu charakteristickou směs strašidelného kouzla a lehké komedie. Postavu stvárnil John Hoyt, ostřílený herec. Hoytovi bylo v době jeho vystoupení v seriálu Monsters 59 let. A to je shrnutí obsazení Munsterů tehdy a teď. Je neuvěřitelné sledovat, jak se tito legendární herci od roku 1964 změnili. Které proměny vás nejvíce překvapily? Dejte nám vědět v komentářích. Nezapomeňte dát like, odběr a stisknout zvonek oznámení, ať vám neunikne žádný hollywoodský návrat. Děkuji za sledování pořadu Celebrity Hollywood Classic. Uvidíme se v dalším videu.